spáně ušitej, mizerně skrz něj se koukal. Muzika, která se běžně v rádiích neslyší, zpěváci a muzikanti, které na komerčních festivalech jen zřídka kdy zahlédnete, ale pak je to svátek pro každého fanouška folkové muziky, tak to byl nultý ročník folkového chvojení, které se vůbec poprvé uskutečnilo ve Vysokém Chvojně na Pardubicku. Co se týká účasti, já myslím, že jsme velice milé překvapení, nadšení, potěšení a děkujem tímto všem, kteří nezůstali doma, přišli na tuhle muziku, která je čím dál méně, tak jsme rádi, že se pořád daří udělat prostě festival a na nultý ročník je to fantazie, skvělá práce. Lepší prostředí než přírodní amfiteátr Arboreta ve Chvojně si pořadatelé nemohli vybrat, což ocenili i celebrity folkového nebe, na které se přišlo podívat přes 600 zpěvů a poslechu chtivých příznivců folku. Mně se to líbí, zaprvé to dělají kluci, vlastně jak jsem pochopil z Marien a předtím Spout a já nevím co, ty už jako Trojníček a tak, takže ty vědi, jo, takže jsem věděl, že když se mi dodělají, to oni, že to bude v pořádku. Pak jsem taky věděl, že nejsou tak padlí na hlavu, aby to vymysleli někdy v nějakým blbým prostředí. Ten areál je krásný. Takže já jsem se sem vlastně těšil, protože jsem říkal, tak jsou to výkonní muzikanti, nemají rádi blbej zvuk, mají rádi romantický prostředí, tam nám nic špatného nehrozí. Ne, já jsem jenom nevěděl, co můžu čekat. A byl jsem příjemně překvapený. Výborná organizace. Tak do toho šlápně, ať vidíš kousek světa. Tolik rumáku, zase jednou zkus nech moc zpěta. Telegrafní dráty, hrajou ti už léta. To nekonečně bolí, monotónní jsou výborný, je to, je akorát, že jsme si ty nejlepší pecky vyflákali a teďka to nemůžeme hrát na ohni, musíme to obměnit repertoár. No. Hradec Králové je moje druhé sídelní město, protože mám tady kousek od Hradce chatu a trávím tady co nejvíc času, tolik času, kolik jen mohu. To všechno svědčí o tom, že tenhle národ je pořád zpěvný a já myslím, že je to fajn sedět v tom hledišti a cítit, že to lidé kolem vás cítí stejně a přitom ta kapela vám říká něco, co má smysl. I naší čvachtací společnosti, jak přestali zpívat, tak šplouknul jsem džin, za ním se plížila vodka jak stín. V polívce krauluje veselá moucha, je nalitá pivem a už do mě šťouchá. Rumbaj baj, rumbaj baj, rum, všichni se navzájem objímají, kejvaj se v rytmu a halekají. Nahoře se pije a tančí, pití a jídla do sytosti. Zvědaví jsme, kdo další skončí v té naší čvachtací společnosti. Až prne ta poslední nahořklej lok, nám řekne, že je tady jen na malej skok. Nahoře vybíraj královnu krásy, už mají sečtený poslední hlasy.